aktivní otázka a rád bych vám dala dneska tak něco o hyperlisu a proč používat ten lis s nebem. Tak v rychlosti, co si řekneme, jenom promítneme základy toho, co lis je, jak funguje, ukážeme si, co umí hyperlis, co získáte jeho použitím, ukážeme si, jak ho zprovoznit a pak si nějaký dotazů. Takže co je Redis? Redis je, oproti Memcache, je Redis plnohodnotná, téměř plnohodnotná databáze, protože má vlastní datové struktury. Má hashe, má nějaké sety, které můžete řadit, má seznamy, prostě spoustu datových struktur, na které si můžete namodelovat i zajímavější problémy, než jenom session a cache, takže i proto je zajímavý ho použít. Co je jako kilo čvíčet třeba oproti Memcache, tak je skriptování úloha. To je úplně skvělá věc. Další skvělá věc je, že když Redis použijete na session, tak můžete tu session můžete nechat serializovat na disk. To znamená, že když se vám vypne server nebo restartujete server, tak prostě o ty session nepřijdete, jako byste o ně přišli, kdyby byli Memcache. A tak je Redis jednovláknový, bohužel, a bohudí. To bude důležitější později. Co Redis umí ještě, tak to jsou databáze, což je v podstatě forma namespaces. Můžete si jednotlivý klíče, které do něj ukládáte, tak jak třeba do Memcache, tak si můžete rozjet na jednotlivý databáze, což je taky důležitý z důvodů, třeba oddělit si session a cache. Umí transakce, umí publisher, subscriber, jednoduchý, je to hodně rychlý a umí replikace, master, slave. A hlavně je ve všem stejně rychlý nebo rychlejší než Memcache, takže v podstatě není důvod používat Memcache, když to máme Redis, který toho umí více, ale stejně rychlý. Když používáte nete a omlouvám se vám za návštěvnost, tak první dva problémy, jak tady narazíte, tak jsou sešní a jsou žurná. Na momentě, kdy máte ten větší počet nějakých požadavků, tak vám začne strašně zabíjet server sešna, protože ten výchozí implementace toho té sešní, co je prostě v PHPčku, tak to ukládá na file systém a různým způsobem ty sešní maže a pak jich třeba moc v jedné složce a prostě to nete zabíjí. A druhá věc, co zabíjí nete, tak je žurnál. Při větším množství požadavků samozřejmě. Takže na co je super, na sešnu a si ho použijeme. Instalace se skládá z dvou kroků na instalaci Redis a pak se musíme nainstalovat plugin do PHP čtvrt extension. Většina, pro většinu platform je to zkompilovaný, takže je to otázka pár příkazů. A kdyby Redis se samozřejmě nic přes Composer, pro dvojedničku a pro dvojedničku dev je řada 3.0 a jednoduše, kdyby Redis zapnete jedním řádkem v konfiguraci, tím, že ho dáte jako extension. Takže session v Redisu, kdyby Redisu. Už jsme si řekli, že ten výchozí PHP storage do toho file systému je fakt na huby. A měli jsme třeba takovou, jako, že jsme s ním jako fakt problém na Damailu. Tomáš vyhlásil, že bude šťastná hodinka, nebo tam tam tisíc lidí nebo kolik, prostě strašně moc lidí. A teď ten web prostě zmrzl, protože tam bylo moc lidí. A už předtím tam bylo moc session, tam to prostě nezvládlo. Tak jsme to v ten moment přepli na session z Redisu. A ten výkon, co to žralo, tak ten graf udělal takhle. Ohromný rozdíl. Kdyby Redisu máte dva způsoby, jak pracovat se sessionou, máte nativní storage, což v podstatě zajišťuje ta PHP extension samotná, kterou jsme před chvíli si ukázali, že třeba nainstalovat, kterou to využívá. A je to založené na tom nativním PHPčkovském protokolu na sessionu. A normálně PHPčku se nastavuje těma dvěma direktivama, které vidíte nahoře. A kdyby Redis to zapíná moc jednou řádku, že řeknete session conf, on v podstatě si tam nabídne ten jméno. A pak máte druhý způsob, jak pracovat se sessionou, a to je v podstatě emulovaný, který jsem napsal. Je binárně kompatibilní, to znamená, že můžete je přepínat navzájem a budou pořád fungovat, nebudete muset tu cache nějakým způsobem přegenerovat ty session. A rozdíl je v tom, že ten můj emulovaný storage zamíká session. Pokud nepotřebujete zamíkat session, jakože třeba si tam neukládáte nějaký order ID nebo nějaký country, jak jsou třeba v dokumentaci ukázané, tak vám stačí ten nativní.
V momentě, kdy potřebujete zamykat, což potřebujete v podstatě u jakéhokoliv e-shopu nebo jakékoliv pokročilejší aplikace, tak potřebujete ten emulovan, aby vám zamykal ty sessiony. Protože jinak samozřejmě, když si počnete tři requesty, už vám to třeba třikrát klikne, tak ten poslední request, když nemá ještě data z těch předchozích, které ještě nedoběhly, tak vám přepíše ty předchozí requesty. Takže v podstatě ztrácíte data, to potřebujete tu sessionu zamykat. A druhá věc, kterou vám Kubernetes dává, je Redis Storage na cacheování. Zadáte ho tak, že si povolíte storage a povolíte si drawdown. Je to schválně rozdělený, ale ukážeme si, že v podstatě je lepší to vždycky používat dohromady. Co se týče rychlosti, včera jsem se rozhodl, že si udělám ještě na poslední chvíli nějaký malý benchmark. Rozhodl jsem se to měřit tak, že jsem si implementoval vlastní storage, v podstatě, který jenom obrapuje ty předchozí, takže jsem si to tímhle způsobem jsem si změřil Redis storage a změřil jsem si normální file storage, file systemový. A byl jsem docela v šoku. Samozřejmě ještě potom jsem ještě podělal, jak jsem měl nastavenou full cache, taky docela velký bitmap má. A byl jsem docela v šoku, protože jsem zjistil, že ten file systemový storage je rychlejší než ten Redisový storage. Jak je to možné? Ukazuje se, že ten Linux jako Linuxový kernel je strašně chytrý a strašně cacheuje file systém. Když na jeden soubor furt jako dáváte si requesty, tak on vám ho napíše takým způsobem, že pak prostě skoro ani nepoznáte, že na něm šaháte. Že? A když komunikujete s Redisem, tak komunikujete buď to přes Unixový socket nebo přes síť, ale ten overhead tam trošku větší. A pointa je v tom, že v momentě, kdy těch requestů máte víc, tak ten file systém přestává škálovat. A rychlejší je Redis. To znamená, že ten Redis se s počtem requestů nespomaluje tolik, jako se zpomaluje file systém. To znamená, že tohle se asi měřil u sebe na jednom requestu, na svém počítači. V momentě, kdy budete mít 50 komponentních requestů, tak ty výsledky budou úplně jinakší. Ten file systém to pomaličku přestane stíhat. A proč je ten Redis teda pomalejší? Tam jsou ještě další vlivy. Redis neumí vůbec zámky. On prostě nezamyká nic. Zámky se musí emulovat. To znamená, že já když zapisuju do toho storage, to tady je, proto je tady ten rozdíl tak výrazný. Normálně jsem to přeskočil moc. Ten rozdíl je tak výrazný, protože tady ty write-y zapisují do žurnálu a zapisují i do toho storage. A protože ten Redis nezamítá, tak já musím dělat to, v podstatě to je jako v oficiální dokumentaci, je to jediný možný způsob, jak zamíchat. Že pomocí jednoho příkazu, který v podstatě ten Redis spamuju, tak se snažím získat zámek na nějakým klíčem. A dělám to v nějakým cyklu a vždycky tam dám nějakou kusem. Ale jako funguje to tak, že tam pošlete ten, získáte zámek, to je okamžitý, zapíše se si tam na ty ostatní čekají, prostě normální zámek. A co se týče toho storage, když zapisuje, tak právě, že on musí získat ten zámek, potom tam zapíše, takže je to prostě navíc requestu, není to jenom ten F-Drive, a žurnál taky dělá výrazně víc requestu, si ještě ukážeme. No ale jako potom na produkci, když si tam pustím nějaký trafik, tak v podstatě tohle, ta modrá čára, ta zelená modrá troška, možná trošku se zpívá, ta modrá zelená, ale ta modrá čára je Redis. A včera jsem ještě zkoušel, ještě než jsem šel spát, že zkusím tu Redisovou cache vypnout, co to udělá jako s tím systémem. Ale bohužel, že tam nebyla návštěvnost, tak ale zase přes poledne se toho bojím to vypnout. Tak jsem v podstatě zjistil, že jsou stejně rychlí. Což je jako smutný, ale když tam ta návštěvnost tak větší, tak to nerozdíl tam je. Takže jak probíhají ty procesy? Když v cache zapisuju, tak musím právě získat ten zámek v tom cyklu, zapíšu a potom ten zámek uvolním. Tím si dělám 3-4 nějaké requesty minimálně vždycky. Tím je to pomalejší. A jak to funguje, když zapisuju do žurnálu? Do žurnálu zapisuju, takže třeba smečnu předchozí klíč a pak musím pro ten klíč, pro ty tagy, musím vytvořit nějakou strukturu, kde navážu ten tag na ten klíč a ten klíč potom navážu zase ten tag, jsou tam dva hashe pro to. A potom zase uvolním zámek. No, no, ale jak to dělá file journal? File journal udělá to, že ti to zamkne celý. Potom ho načte celý paměti, všechno tam pomíní a pak ho znovu uloží. To znamená, že já nemůžu zapisovat v jeden moment víc těch cache, že mě to prostě ten file journal blokuje. Ale když jsem na tím Redisu, tak v podstatě můžu víc těch záznamů pro tu cache zapisovat zároveň. A další nevýhoda file journalu je taková, že
protože na file systému je tam nějaká konkrétní implementace B3, tak tam je nějaká prostě velikost těch nějakých datových bloků, do kterých jsem ukládají data. A tím pádem já nemůžu predefinovat moc tagů a naopak. A v Redisu to je úplně jedno, protože jsou omezeny jenom rámku. A smazání klíče v cache je logický, že jo, normálně to pošleme jenom příklad a smažit ten klíč. A expirace je taky zajímavá věc, protože Redis má automatický expirace nad klíčema. To znamená, že tady si konečně přicházím k něčemu, kde první to bylo už čas. Že v tom Redisu se mi to zmaže samo, protože tam to expirace rovnou nastaví, když tam zapisuju. A hodně zajímavé to začíná být umazání podle tagů. Protože když chci umazat podle tagů, tak musím právě zničit, že chci ty klíče, které jsou otagované. A on je vrátí a je fakt to problém, že tak to funguje teďka i hned ve file storage a normálně v tom file journalu. Ale v Redisu to funguje tak, no a ještě detail k tomu, kolik si myslíte, že, to dělalo, že by to dělalo requestu? Já jsem to dřív měl implementovaný, takže jsem to měl jednak u jedné file journalu, než jsme to tady s kolegou vylepšovali. Takže je to výrazně rychlejší, ale dřív to dělalo fakt strašně množství requestů na tom Redis. No ale díky tomu, že máme Lua skriptování, tak já zkoušu jeden skript, dám mu argument s názvem tagu a on mě smaže všechny metadata z toho žurnálu, smaže mě provázání mezi klíčema a tagama a potom mě smaže všechno tu navázanou cache. To znamená, že já nevracím z žurnálu ty klíče a pak je nemažu zvlášť, všechno se provede transakčně atomicky. A Redis, jako ještě zrychlíme, je dobrý používat Linuxový sockety na tom systému, kde ho používáte, protože i ta komunikace přes sítě má větší overhead než ten Linuxový socket. A co my ještě děláme, tak my máme ty cacheovací instance těch Redisů, tak my máme přímo na těch web serverech, kde máme to PHPčko. Takže v podstatě tam neprobíhá žádná komunikace přes sítě, je to v podstatě jenom nalepa hostů přes Linuxový sockety. A další dobrá věc je oddělit si instanci sessionu na sessionu a na cache, to znamená startovací Redis dvakrát. Protože já se na té sešně zapnu, ať se mě ukládá na disk a na cache se to vypnu, takže tam prostě to bylo se vůbec nežívat. A co jsme ještě zkoušeli, aby jsme jako z toho Redisu vyždímali co nejvíc, tak jsem zkoušel vypnout to zamykání pro ten storage. A ukázalo se, že to nebyl úplně dobrý nápad, protože sice se mě rychleji zapisovalo do Redisu, ale cache se mě generovala stokrát prostě už hotovou, což úplně není OK. No a co stane, když, co dělat, když cache přestane stíhat v takové situaci? Teďka i za poslední asi několik týdnů, co jsme to tam vrátili, co jsme ty zamykání cache zase vrátili, tak už s tím vůbec problémy nemáme. A že mu to dělalo i tohle, když se zapisovalo v cache, když tam nebylo to zamykání. No a co s tím dělat, když to přestane stíhat? Tak je asi jediné řešení je zapnout ten Redis víckrát, protože jsme si řekli, že Redis je jednovláknový. A autor na tom nehodlá nic měnit. A dokud nebude nativní klastrování, což teďka v beta verzi, ale ještě to úplně nefunguje, tak je potřeba řešit to shardování klienta nějaký. A Twitter si napsal vlastně klienta na Redis, který umí shardovat úplně automaticky. Ale blbý je, že to, jak je to napsané, úplně nevyhovuje tomu, jak ukládám hned ten žurnál. A ono to asi, respektive jako pokud byste někdo měli nápad, jak to skombinovat, tak já super, můžeme to napsat. Ale to, jak je to teďka ten žurnál, jak mám napsaný, si myslím, že je hodně optimální, že to jde, nevím, jestli to jde ještě o moc zrychlit, ten žurnál pro ten Redis, ale jestli jde, tak rád bych se s někým pobavil o tom, samozřejmě. Ale ta proxina, ona má nějakou logiku, která posílá ty klíče na různých instance a ono se to právě neslučuje úplně s tím žurnálem, do kterým v podstatě tam prošlo ten jeden script a ten je to smaže pro tu konkrétní instanci, že by tam v podstatě některý klíče nechal. Takže já jsem si udělal to, že jsem si, kdyby Redis napsal vyhledané shardování, ještě jsem to nesil pořádně, mám na to napsaný testing, mám na to napsaný benchmarky, je to rychlejší, ale ještě jsme to nesměli nasadit. Takže očekávejte report, jestli to pomohlo. Takže závěrem vyplatí se to použít. Rozhodně se to vyplatí použít pro session, to je naprosto bez debatu. A v momentě, kdy používáte tagy, pokud nepoužíváte tagy, tak je vám to asi jedno, můžete si cacheovat dál na disk, nebo můžete si cacheovat klidně a i do Redisu bez žurnálu, protože to je taky hodně rychlý. Ale v momentě, kdy používáte tagy, tak se to taky vyplatí, protože nejste potom omezení to velikostí toho žurnálu a tím file systémem. Tak jo.
a někdo dotazy. Rád bych se potom pobavil s někým, kdo používá RDIS, o tom, jestli, jak mu to jde s tím výkonem a tak, protože já jsem s tím hodně experimentoval, už se tam začínám ztrácet pomalinku. Myslím, že teď jsme zase jako na jedné z nejlepších rychlostí, jaký ten RDIS může mít, ale jako pokud by někdo viděl, co dělám špatně, jestli to jde ještě dělat, tak rád bych se o tom pobavil. Takže tady, prosím. Já se chci zeptat, kolik těch PHPčkových frontendů vlastně máte, když to jakoby máte ten RDIS na tom lokálu, tom, co máte PHP. Tak když máš jeden HTTP server pro jednu VPS, a pak máš druhou VPS, na které máš další HTTP server, tak pro každý tu VPS máme tu kešovací instanci toho RDISu. Aby to prostě nešlo, aby nebyl stroj s RDISovou keší a nešlo to prostě přes síť, protože my jsme to zkoušeli na jedné instanci tu cache, my jsme prostě sdíleli. Jenže ta latence tam jako, a i když to je gigabajtová síť prostě lokálně, prostě mezi těmi VPS, které jsou třeba na stejný stroj, tak to prostě udělalo, zvedlo se to ten, ta latence toho odezvu. A ještě zvlášť, když tím cacheuješ bloky to HTML, tak to tam musíš to přenášet přes síť, tak je to pomalejší. To přijde v právě, já to používám. Ale to třeba jako a zkoušel jsi srovnat s tím? Zkoušel jsi srovnat s tím cacheovat to jenom lokálně? No ne, já, ne, to ne. Nemáš to třeba, protože je to strašně? Ne. No tak jako mě to trvá třeba 2 milisekundy celkový, tak jako ne. Kompletně tedy jsem komunikace, kolik tam máš requestů na stránku? No, třeba, jako tedy já to mám teprve, jakože beta verzi. Ale jako plán normálně tak 500 za vteřinu. Ale já jsem myslel těch callů na Redis. Na no, tak to je, jo, takhle, tak to u mě bude mít, jo, že těch callů je tamhle. Ale tak potom je to klasterované. Já jsem se chtěl jenom právě to zeptat, protože když vlastně ten jeden frontend třeba, dejme tomu, chceš restartovat, no. Tak vlastně nemůžeš, protože máš vlastně ty sessiony, je to všechny odhlásí a kdo ví. Ne. Já mám jednu instanci na session, která je prostě na jedné Redisové instanci. A pak mám zvlášť na cache. Jo. Takže ten server data session, tak ten je prostě pro všechny stejný, protože to jinak nevyřešíš, jo. Takže můžeš udělat to, že si nastartuješ tu instanci na session na dalších serverech a necháš ji replikovat. Ale tam zase máš to zkoušení svou replikací. Tak to jsme neskoušeli, to nevím, co udělat. To těch právě, ale že taky když máš tři cache, jednak tě to držíš třeba třikrát a po každý třeba už to změnit, tak jako to invaliduješ, že příští request může jít na jiný frontend. Jasně. To mám právě řešený mimo jiné v tom klasterování. A to mám řešený to, že když ti přijde požadavek na nějakou invalidaci, tak ho hodím na všechny servery. Ale máš pravdu, je to problém. A já jsem s tobou nešťastný. Jako, jak to chceš nějak řešit? Máš pravdu, že když máš jednu cache, která je sdílená, tak to řešit nemusíš, protože tím, že to smažíš na ní, tak jsme řešili. A my to máme za ty jednotlivé stroje. A musím to mazat na všechno, to znamená, že to jsme měli ty stroje a pošlu zvlášť ten druhý stroj. Já teraz to používám jenom na tom žurnále, že? No. A ne na cache. Tak to zkus a jistou cache. Protože když tam máš něco, tak to fakt vypadí. No to jo, ale jak jsi řekl, pak ty to nestíháš, jo? Já cache si tu domenu. Stíháš, pojď. Akorát by to mohlo být rychlejší, ale s tím... Každopádně já bych ještě teda jako jenom dodal, že je to velká výhoda toho je, pro mě, proč já to používám, je kvůli tomu žurnálu, že když máš více frontendů prostě, tak když máš file žurnálu, tak se to prostě já jsem to nedá řešit, že jo, prostě. To je prdele. To je taky dobrý úspěch, jsem aspoň A hlavně jakoby to, co mě vytrhlo ten spad, je tohle to, protože jsem si myslel, že budu psát nějaký žurnál a tohle to, to jako hodně pomohlo. Já bych vlastně říkal, že mám vždycky dotaz jenom ovlivňovat nějakým zámkem, takže to třeba zamyká. Jenom na write. Nejde taky zamykat na write. Nechceš generovat jednu cache dvakrát. Chceš počkat, jestli se ta první nevygeneruje a pak ještě zkusit. Takže ty to zamkneš a pak jak dostaneš zamykat, se vydáš, to tam není už. Teď máš třeba, nete máš low a máš druhý argument closure a dáš nějaký feature. Chceš. A v té closure máš nějakou logiku, která ti to cache generuje. Teď mě to bylo to, že koukne ten klíč, jestli to je jak už ne, tak se pokusí získat zámek. A během toho získávání zámku se ten první request ten zámek získá a začne zapisovat. Jo. A ten druhý request ten zámek nezíská, protože čeká. A ptá se do hry, jestli už můžu, už můžu, a jestli jich chvilku zpít, a pak se vlastně to a ten první to napíše, to hraješ. A ten druhý, potom ten zámek odpočká, ten druhý koukne a hned je přímo podmínka, která se má zkusit
Takže prostě tak, když tam bylo tak, prostě jako žinovali na minutu. A když chceš, tak si to, já jsem to tam implementoval, protože jsem se s tím hrál, tak když chceš, tak si to tam ještě to ale nevím, ten zámek je globální pro kultury, jsou to? Ne, no pro kultury. Tam se udělá to, že se vytvoří nový klíč, který má sutix.log a zkouší se na něj set nx. Chceš nějaká, chceš nějaký příkaz, který, když tam je jednička, když tam je nula a povede se něco set jednička, tak je vrát druhou a když je tam jednička, nepovede, tak se a jestli k tomu na konci určitě ten zámek dostane, že? Tam se zapisuje, ne, tam on ti vrací pro ten set netýč, neexistuje, jako to, co mu zapisuje. Já tam zapíšu ten set, to znamená, že ty logy mají třeba 10 vteřin platnost. A je to od nás tady, takže jako podle toho, podle tvojí aplikace si můžeš ty logy upravit, tam jsou konfigurace. Filip, tak prostě nebylo by mnohem lepší ten zámek vůbec neposílat do toho Redisu, protože to je hrozně zbytečný overhead a ten může být klidně někde v nějaký... Jakože být zámek v toho systému. APCU třeba, to je jako strašně rychlý, že do toho můžeš mít miliony zápisů za vteřinu. To je dobrý nápad, bychom mohli zjistit. Vyměnit hlavní zámky. To je cool. Ale zase na druhou stranu, jo, máš pro, ale jako v momentě, kdy máš sdílenou cache, tak to se ale jako vyměnitelný, jako místo toho zamíkacího na Redisu, to je dobrý nápad. Takže právě takhle se do toho Redisu dělá jako tři zápisy, že jo, když chceš něco zapsat, takže to vám to možná trochu brzdí. Jo, ono to tam dělá výrazně větší počet těch požadavků, ale ty požadavky jsou strašně rychlé, právě nebo že jich tam vyměnilo. Ještě byl nějaký čas. Ještě někdo? Ještě jenom poznám, takže jak jsi doporučoval rozdělit tu jako dvě instance, jednu na cache a jednu na sessiony. Takže se to nemusí rozdělovat na dvě instance Redisu, ale že Redis obsahuje v sobě i databáze. Takže si to stačí posílat jednu do databáze 0 a do druhé do databáze 1. To tak přesně děláme, že posíláme session do databáze a když máme druhé databáze, a pak když pouštíte klidský, tak tam je navíc konstrukce Redis.cld n 0, což je prostě index té databáze, které mám cache, a tak už tam to vždy jde. Mám prostě celou tu cache smaže. Ale jde o to, že to nastavení, ten konflikt pro ten Redis je pro všechny ty databáze. To znamená, že když ti řekne, že chceš, jako, aby se ukládal, aby se persistoval, tak oni pak persistuje i tu cache. Když tam máš potom tisíce záznamů, tak on zkouší tu cache zapisovat. Tam jdou nastavit pravidla, jak se to zapisuje. Ale myslím si, že je lepší, když to prostě zapisovat, nebude, protože to není potřeba. Tak konec. Tak jo. Tak moc.